Tak, ahojte, rozhodl jsem se, že vám ukážu, jak udělat ten rys z deskriptivní geometrie, snad je to správně, nevím, přišel jsem na to nějak sám a pomocí toho CDčka. Je to vlastně kosý kruhový válec, který je zadaný tím počátečním trojúhelníkem těch souhranicových os, 120, 100, 110. Tak, začnu tím, že si udělám jednu stranu, což je 120, další stranu, což je stovka, a další stranu, což je 110. Vznikl mi třetí bod trojúhelníku, který spojím. Tak. Nyní si potřebuji udělat ten počátek. Střed středových os 0. Ten se dělá tak, že z bodu udělám vlastně ze strany udělám kolmici do bodu, to samé tady, z bodu kolmice do strany, ze strany kolmice do bodu. A takhle udělám vlastně střed, počátek. Tak, tady si udělám první. Prodloužím, kdyby náhodou. To samé si udělám tady. Z tohohle bodu do této strany. To samé si udělám tady. Z tohohle bodu do této strany. Prodloužím si to. Tam, kde mi to protlo, tak mám vlastně počátek. Což je tady. Počátek 0. Tahle osa je Y-ová osa. Tahle osa je xová. A tahle je zetová. Pardon. Tak, tenhle trojúhelníček si trošku už schovám, já už ho nepotřebuju. Takhle. Tak, nyní si potřebuju skopit ten počátek do půdorysny, abych si skopil vlastně počátek, skopím si i Y-ovo a X souřadnici, teda souřadnicovo osu, ať mohu nanášet ten bod S do souřadnic. To se udělá tak, že vlastně z této strany trojúhelníka si najdu střed a udělám tam tahletovou kružnici tam, kde mi to protlo zetovou souřadnicovou osu, tak mám vlastně skopený počátek. Kam mi zmizla? Tady je. To máme skopený počátek. Z něho vedu přímku do jedné strany trojúhelníka, to je xová, yová, zová nahoře. Tak, prodloužím si to. To samé z nuly do zetka. Zas prodloužím. Člověk nikdy neví, kam až bude rýsovat. Já už to sice vím, ale to nevadí. Tak. To už nepotřebuju. Tahle tu kružnici si taky smažu. Ještě pojmenuji osy. Tak, toto je skopená xová. A toto je skopená yová. Nyní nanesu bod S, který má souřadnice 30, 30, 0. Nanáším od počátku skopeného na xovou. Tak, uchopím. 30 nanesu. Udělám kolmici. To samé na yovou, to je taky 30. Takže odsud 30, sem, tam, kde mi to protne, mám vlastně S-ko v závorce, půdorys toho S-ka. Tam můžu rovnou vykreslit i půdorys toho válce, což je vlastně 40, aby to bylo takové pestřejší, já ho schovám, není potřeba. Tak, označím si bod.
S-ko si převedu do nárysu. Udělám jednoduše rovnoběžky se Z-kem. X-ovou do X-ové, Y-ovou do Y-ové. Teda tady je Y-ová do Y-ové. Šup, sem. Teďka si udělám zase, tam jde mi to pro to x-ovou souhranicovou osu, tam si udělám rovnoběžku s y-ovou, takhle, šup, šup, rovnoběžka. To samé, tam jde mi to pro to y-ovou souhranicovou osu, tam si udělám rovnoběžku s x-ovou, tam jde mi to protne, tady se to shoduje, tak tam mám vlastně S1. Tam mi pak bude vynikat elipsa. Já si to zkrátím ještě. Rovnou si tam udělám rovnoběžku se Z-kem, nebo spojím S-k, to je jedno. Vyjde na stejno. Abych měl pak kam nanášet na vedlejší osu velikost B. Tak, tady vlastně vznikl S1. S1. Udělám si hlavní osu. U elipsy platí, že se zachovává poloměr, to se nedeformuje, takže si udělám vrcholovou kružnici 40 a toto je vlastně Ačko a tady mám bod A. Taš. Šup. Ačko. Tady mám Bčko, kde mi to proto tu hlavní osu. Já si to už aj zkrátím. Tak. To mám hlavní osový kříž a tohle mám vedlejší osový kříž. Teďka potřebuji zjistit tu Bčkovou velikost. To udělám proužkovou konstrukci, takže si tady udělám bod. Ten bod si udělám, že si vezmu rovnoběžku z bodu A s osou X a z bodu B s osou Y. Tady mám bod K, tady, kde mi to protlo. Je tam zachovalý pravý úhel. Zkrátím. Tak. A zkrátím si to. Šup. Třeba bod K. Káčko. Z toho dobru teďka vedu velikost A, já si to udělám kružitnicí, vystudujete kružítkem, 40, tam, kde mi to protlo vedlejší osu, tak to propojím, to celé je velikost A a tam, kde mi to vlastně začíná od hlavní osy, pokáčko je vlastně velikost B, tady toto celé je velikost B, tuhle si už nesmažu, tuhle si smažu a teďka potřebuji tuhle velikost nějak sebrat. Já si to udělám takhle. Šup, šup, šup. Tak. A přemístím. Toto si už smažu, toto si také smažu. Tady mám jednu čáru navíc. Také smažu. Tak, nyní mám nanesenou vzdálenost B. To je odsuť. Podsuť. Tak. Přenesu si ji dolů. Laickým způsobem. Šup. Mám ji aj dole. Tak.
Takže mi vznikly bod AB a tady nahoře mi vznikl bod C, elipsy, Cčko a tady dole Dčko. Dčko. Tak, teď si udělám hyperrozkulační kružnice. Ty se dělají, že z bodu C nebo D si nanesu vlastně velikost A, což je 40, 40, a z bodu B si nanesu velikost B, malé B, a tam, kde se mi to protne ve dvou bodech, ty dva body spojím, tady ten, pravítkem je prodloužím až do vedlejší osy, kam mi to vyjde, kam sem, nevadí. Tam, kde mi to protne, tak s tama zabodnu kružítko, udělám půl kruh do bodu C, pak vlastně ten poloměr si přenesu z bodu C, zase tu hyperrozkulační kružnici si tam převedu jednoduše a zase udělám ten samý pokyn pro bod D. Tady, kde mi to proto tu hlavní osu, tak tam mám hyperrozkulační kružnici a střed té hyperrozkulační kružnice pro bod B, takže si udělám zase půl kruh do bodu B z tohohle bodu. To samé udělám z bodu A, já ji tady vykreslovat nebudu, tu elipsu. A toto si už smažu. Tady jsem si udělal ohniska. Z bodu C jsem si vlastně do kružítka dal velikost A, tam, kde mi to proto hlavní osu, tak mám ohnisko F1, F2. To potřebujeme později na kolmice. To vlastně budou strany toho válce. F2. Šup. Tak, F2. Vykreslíme si elipsu. Máme tady elipsu pěknou, nádhernou od ruky. Nyní si nanesu bod S čárkou. To bude vlastně ten vrchol té... Bude to vlastně ta horní podstava. Ta má souhranice 30, 0, 100. Tak, 30 je xová, nanesu sem. Už ji vlastně mám nanesenou. Shoduje se s tímhle. Tady je těch 30. Takže to mám tady. Já si to teďka prodloužím. A potřebuji nanést zetovou, která je 100. Tak zetovou si musím sklopit. Sklopím si tady na tuhle stranu. Je to úplně to stejné. Udělám si tahletovou kružnici z této strany trojúhelníka, takže si najdu střed. Trošku míhlo, nevadí. Udělám tahletovku, tady mám skopený počátek. Tak. Tak. Udělám přímku. To budu Y. Mám skopenou osu Y opět. A zase zpočátku do tohle bodu Z a mám skopenou Zovou souřadnici. Teda se Zovou souřadnicou osu, kterou potřebuju. Tak pojď. Tahletovou kružnici si smažu. Označím vám osy. To je vlastně Y-ová, to je tahle, a toto je Z-ová sklopená. Tam nanesu těch 100. Tak od počátku nanesu 100. Je to někde tady. Teď těch 100 přenesu do Z-ové souřadnice, to udělám rovnoběžku s X-ovou souřadnicou osou, takhle, to je vlastně X-ová z tohohle skopeného Z-ového,
to přenesu do Z, což je sem. Tak. A teď to potřebuju přenést na tu xovou souřadnici, takže si vlastně udělám s ypsilonovou rovnoběžku z toho bodu takhle. Tak. Tady máme S1. Zkrátím. Tak. Označím. Teda pardon, S1. S1 s čárkou. S1 s čárkou sem. Tam nám bude vynikat druhá elipsa. Takže bych si jej překopíroval zase 40, 40, vedlejší osový kříž, nachystám, když to překopíruju, tak. A zase vykreslím elipsu. Ale slabě. Protože pak bude měla viditelnost. Smažu. Tak, to jsem si vlastně přinesl ten bod S1 z čárku. Tady zase vykreslím elipsu. Ačko. Jedna. A s čárkou. Ta B s čárkou. B s čárkou 2. S čárkou, již dvojka, kurňa, už je po půlnoci, už blbnu, jednička, jednička, čárkou, jednička, zase hyperozkoučení kružnice a vykreslit elipsu. Teďka nanesu ty body, neboli ten průsečík té přímky, PQ, mám zadané Pčko, Qčko, Pčko je minus 60, 0, 0, tak minus 60 je Xovka, nanesu si sem, 60, rovnou si to přenesu do Xové, což je až sem, jo, to je ta, to je vlastně Pčko, skutečné P, to je P1. P1. Teď si nanesu to Qčko, které má 20, 40, 20. 20 má Xovku. 20. 40 má Y. 40 a zetovku má 20. To mám tady zetovou souřadnici sklopenou a nanesu 20. 20. Tak. Tady si udělám kolmice. Prohodím si 8. Tak. Udělám kolmici, stejně jako S-ko v závorce. Takhle udělám půdorys. Půdorys toho Qčka, ano Qčka.
tohle je vlastně kvěčko v závorce. Teď ho musím přenést nahoru. Tak si přenesu jeho na souřadnicích, na skopených souřadnicích y, x si převedu do x a y. Takhle, stejně jak to s. Tak. Tak. Kde ho mám? Tady ho mám. Tady je zetová souřadnice toho kvéčka. Tu si taky převedu do zetovky. Takže udělám vlastně rovnoběžku s ypsilonovou. Kam jsem ji dal? Tady. To je ta rovnoběžka. Z tohohle bodu. A protlo mi to zetovou souřadnicou osu. Tak. Jdeme tvořit bod Q. Prodloužím si. Prodloužím si. A jdu vynášet. Rovnoběžku. Pardon. Rovnoběžku s x souřadnicou osu. Jejda. Překlep. Ctrl Z, tak. Armáda čárek. Do tohohle bodu. Zkouknu, kde mi to protlo tuhle bodu. Tenhle bod teda, tuhle přímku. Tady mi to protlo. Jejda, co se stalo? Sluchátko se porouchalo, jo, je tady toto. Tak, tak. Toto je vlastně xová souřadnice toho kvéčka, a toto je zetová souřadnice toho kvéčka. To samé udělám s tím ypsilonem. To už tam vlastně mám. Teďka akorát udělám rovnoběžku. Tak. Je to ona? Ona. Zase rovnoběžku. Tak. To jsem vlastně doplnil na obdélníček takový. Špatně, znova. Tak. A tady mám to naše záhadné kvéčko. Kvéčko. Kvéčko, kvéčko. Q1, tak. Ups. Q1. No, co je toto? To umažu trošku. Nám to nezavazí. Takže mám vykreslenou elipsu jednu, druhou elipsu. Teďka si v půdorysu naznačím tu přímku. Pčko a kvéčko. Here. Samozřejmě prodloužím. Nemusím, ale můžu. Dostanu dva průniky, v půdory se dostanu dva průniky té kružnice. Takhle. To přesně, je to přesně. Tady mám jeden průnik té kružnice. Nazvu ho třeba X. Malíksko. Tady mám Y. Tady. To je vlastně ta přímka, která vede. Tady mi protla tu kružnici v X, tady mi protne v Y. Tak pak vlastně budu zjišťovat viditelnost. Tak. Nyní si ještě dokončím ten válec, kosý válec. Spojím si vlastně S1 s S1, s S čárkou jedničkou. A to mám takový ten paprsek. Kurma, to vlastně půjde, jak to bude skosené, takhle.
Teďka ale nebudu propojovat A1 a Ačko, ale potřebuji si udělat tečny, tam, kde mi to tam, kde se mi vlastně bod dotyku, kde vlastně budu mít tečnu na tu elipsu. Rozumíte snad? To udělám tak, že na tenhle paprsek S1S si udělám kolmici. Já to udělám takto. Udělám si kolmici z ohniska. Kolmici na ten paprsek do ohniska. Prodloužím. A já jsem si tu vrcholovku smazal, tak ji musím udělat znova. Udělám si vrcholovou kružnici. Tam, kde mi to proto vrcholovou kružnici v tomto bodě je tečna. A v těch bodech povedu rovnoběžku toho poprsku S čárko S1. Takhle. No, to samé nahoře, ty tečny. Tady taky, tam, kde mi to proto vrcholovou kružnici, od tam vedu rovnoběžku paprsku S1 s čárkou S1 do bodu, kde mi to vlastně proto vrcholovou kružnici až nahoru. A tam opět udělám body dotyku, jestli to nebude vycházet. Mělo by, jak jsem to udělal já, moment. No, já jsem to nějak ošidil. Tam budete postupovat stejně. 40, mám ohniska, udělám si kolmici, takže si prodloužím paprsek. Tak, udělám si kolmici na ten paprsek do ohniska. Toto je kolmice. Prodloužím si kolmici. Tak, teď si udělám vrcholovou kružnici. Tam, kde mi zase ta kolmice protla vrcholovou kružnici. Tuhle si už smažu pro ohniska, nepotřebuju. Tam, kde mi protla zase vrcholovou kružnici, tak tam jsou body dotyku. No, což nějak vyjde. To musíme doladit potom. A nyní co? Nyní ta přímka. Přímku mám půdoryse tady a pak mám ještě tady bod P1 a Q1. Já si tu přímku naznačím nějakou silnější čárou. Přímka Q1, P1. Takhle nějak mi vede ta přímka. Teďka potřebuji zjistit, ve kterém bodě mi to ten válec protne. Ten kosý válec protne a ve kterém zase jako vyjde. To jsem si udělal těmhle bodama. Ty body si převedu. Do xovky. Tak. Moment. Tak, kolmici si to převedu tam. Člověče, jak jsem to udělal? Dobře, uděláme si kolmici. Šup, šup. Tak si převedu jeden bod. A tak si převedu druhý bod. Teď popřemýšlím, jestli jsem to udělal správně. Jo, udělal jsem to správně.
Ještě si ho převedu do skopené, do obou skopených os si to převedu. Komice, tak. Tady to samé. Xovka, komice na toto. Tak. Teď jsem si vlastně ty body převedl na osu. Ty body zase převedu. Takhle. Stejně jak S0, jak Q, P. Zase šup nahoru. Tady to samé. Šup nahoru. Kačko je ta spodní, takže sem. Tak. Ještě tuhle převedu. Na Xovou. Xko, Ypsionové sem. Tak. Sem a sem. Ypsionová sem. Xová je tady. Toto je co? To jsem udělal asi nějakou blbost. Jo. To pardon. Vlastně na skopené Y si to převedu do Y, na skopené X jsem si to převedl. Na skopené X jsem si to převedl na X, což je tady. Tak mám tenhle bod, tyhle dva body mám. Tady si udělám runopišku. Runopišku. Je v tom bordel, já vím. Tak, to jsem si udělal rovnoběžku s Y-onovou souhranicou osou do tohle bodu a s X-onovou souhranicou osu do tohle bodu, což je vlastně ten Y převedený na tuhle osu. A tady mi něco vzniklo. A to mi vzniklo. Ten bod. Který takhle převedu na přímku. Tak. To je vlastně zpět. A to by měl být Y s čárkou. S čárkou. Stejně uděláme Xko. Mám tady, tady, tady a šup, tady. Y a Y, jo. Tak. Udělám si zase rovnoběžku s Y-ovou souhranicovou osu do toho bodu, kde mi to protlo. Tak, nahoru, tady do tohle bodu. A to samé pro ten druhý bod, který jsem převedl tak, tak, tady. Průnik je here. Průnik těchto dvou rovnoběžek je zase ten bod. Dá se říct x1, tam mi vznikl y1, ten jsem převedl na y s čárkou, tady mi vznikl x1 a já ho převedu na x s čárkou. Takhle.
mám vlastně x čárku. Zpět. X s čárkou. Teďka viditelnost, jak to pronikne tím kosým válcem. To zjistíme tak, že se podíváme do kosý válec, ano. To zjistíme tak, že se podíváme do podrysu. Tady máme vlastně tu hlavní osu, já ji zvýrazním. Tak, dáme, nevím, 35, jo. Tady máme vlastně hlavní osy, tady máme půdorys, ten leží takhle před náma. Tak, vepředu je bod Y, vzadu je bod X, to znamená, že bod Y bude vidět, bod X nebude vidět. Takže, od P po Y to bude vidět, od P po Y to vidět bude, takže tady tahle čára vidět bude, od Y do X to nebude vidět, od Y do X to nebude vidět, což znamená, že to nebude vidět. Tak. Čárkovaná 35. Nechce se mi nastavit měřítko. Tak, tohle vidět nebude, tam to vlastně pronikne tím tělesem. A nemělo by to být vidět i dál. Když se podíváme, Pčko Y, jde vidět, pak to zasune, do Xka to nebude vidět, a pak by to nemělo jít vidět vlastně vůbec až pocať. Snad. Já sám nevím. Asi jo. Tak. Jeden průnik a druhý průnik. Buď tak, nebo takhle. Toto Xka. Tohle ještě sám nevím, to musím doladit. A snad s konstrukcí jsem trochu pomohl. Omlouvám se, že tak ospale jsem mluvil. Už je celkem po půlnoci. Snad vám to trochu pomohlo. Nevím, dělal jsem to podle CDčka, podle téhle konstrukce. Tak, snad je to ono. Tak děkuji za pozornost a dobrou noc.